Patrik, gratulujem ti k obrovskému víťazstvu. Andrew spomínal, že ste dobrí priatelia. Bral si tento zápas preto o niečo priateľskejšie? Tak určite som to bral jako jinak, než kdybych hrál s někým nějakým cizincem nebo s někým, koho neznám tak dobře. Určitě jsem to bral samozřejmě jinak a jak říkal Andy vlastně potom na tom rozhovoru na kurtě, že se známe jako tak dobře, že vlastně vidíme ty svoje silné i slabé stránky, tak je to takový... Dneska si myslím, že jsem měl trošku víc štěstí a zvládnul jsem to líp ke konci. Hovoril si, že se chystáš hned na další turnaj. Aký turnaj to bude? Teď mám v plánu do Slovinska na 15, malinko menší turnaj a uvidíme, jestli půjdu rovnou, nebo se ještě zastavím doma. Držíme palce. A máš v pláně prísť na Poprad Tatry Open aj budoucí rok? Tak v plánu to určitě mám, ale jak říkal Andy právě při rozhovoru na kurtě, že by jsem už nejradši hrál nějaký větší turnaj, takže uvidíme. Nějaký konkrétní cíl? Konkrétní cíle, zůstat zdravej a vydržet celou sezonu hrát. Tak ti držíme palce. Děkuji. Děkujem za rozhovor a ještě raz gratulujem. Děkuji moc.